Dobrý večer, vítejte na pořadu Stanu pár Honzy Dětka v Malostranské besedě. Máme rok 2016, rok olympijský, tak jsem si říkal, že to uděláme akčnější mnohem. Takhle, potřeboval bych 4 dobrovolníky. Ne, dobře, každopádně pozvu Denisu Kudláčkovou. Denisa Kudláčková. Kátu, ahoj. Jsi vydýchaná? Trošku. Jak dlouho se trénuje takováhle sestava? Ty triky jsou jakoby natrénovaný, ale do té hudby... A to chvilku trvá, záleží, jestli mám muzu nebo ne. Napíš se, tím zabereš nějaký čas, vydýcháš se. Já zatím můžu mluvit místo tebe. To, co jsme viděli, se jmenuje pole dance. Já jsem to jako dostudoval, tak to umím. A je to tanec na tyči. Neříkejte těmhle lidem, že tančí u tyče. Nemají to rádi. Věřte tomu. Ale asi to je i kvůli rodičům, ne? Že když jsi to začala dělat a říkala jsi, mami, já tančím na tyči. No, co? Maminka se tím zděsila? V té době jsem fakt tančila u tyče, takže... Ne, jako... Počkej, ne, to jsem nečetl někde. To ne, jenomže to u nás ještě nebylo tak vyvinutý, takže... Lidi ještě nevěděli, co úplně nahoře na té tyči dělat, takže když jsi tam něco udělal, tak to byl zázrak. Takže většinou člověk fakt většinu času jakoby stál na zemi. Tak jsem to myslela. Tak se tomu říká putyče. To taky ne. Ale... No, tyčí, ano, to je hezký název. Tanec tyčí. Prosím tě, ale...
Já ještě teda musím říct, že Denisa je mistryní Evropy, takže to je opravdu už dneska sport. Ano! Takových tady nemáme moc v téhle zemi. No, dá se říct, jakože s tím mistrovství Evropy nebylo to úplně jakoby mistrovství Evropy, ale... Já jsem nemusela říkat, že to bylo v Táboře, ale... Kurně, já melu takový Já to vzal tak hezky česky. V Táboře vyhrála oblastní kolo mistryně Evropy. Ne, ale jako je třeba Battle ve Street Dance, tak to bylo to stejný. Takže je bitva jakoby na tyči. A... Bitva na tyči. Ano. Já znám akordy, ale to je na tyči. Takže pole battle. A vlastně objížděli jsme takhle Evropu a jakoby celý rok. A pak bylo velký jakoby finále tady v Česku, takže za ten celý rok jsem, dá se říct, jakoby vyhrála... Jakoby se to je pohár, no. Evropský pohár. Evropský pohár. Ano. Prosím tě, jak to vzniklo tohleto? Že já jsem četl, že kdysi v Číně ve 20. letech bylo něco, pak to bylo v erotických klubech a teď dneska to je sportovní disciplína. No, vlastně ono to vzniklo, začali to dělat muži, takže opravdu jakoby ale... buď v Číně, Chinese pole, to jsou jakoby speciální čínský tyče, takže v jejich cirkusech, anebo v Asii, Indové, na dřevěných kůlech, to byla jakoby jejich yoga speciální, no a potom z Ameriky v nočních klubech. Počkej, z Indie se to dostalo do Ameriky? Zajímavý, že? Ano. Taky to nechápu, ale je to tak. Z Indie do nočních klubů se to dostalo? Nevím, jako odkud přesně kam, ale Američani asi převážně si to tak jako osvojili v klubech. Až jakoby ty holky... Počkej, já jsem to tam ztratil. V Číně a Indii to dělali muži, pak se to posunulo do Kanady a do Ameriky do nočních klubů a dělali to ženy. No, to už byla jakoby, že jo, ta stará doba, teďkom ty noční kluby, tak to už bylo několik desítek let jakoby potom. No, až se to dostalo k nám. Z těch klubů? No, dá se říct, že jo. No, odkud to odjenut. A vlastně v Austrálii byla jakoby první soutěž Miss Pole Dance. A to je takový, to je velice taková, jako, dá se říct, erotičtější soutěž. Ale v tom smyslu, že tam ty baby, jakoby, tím, že byly v těch nočních klubech, tak začaly na té tyči, že jo, tím, že s tím pracují denně, tak začali vymýšlet, co všechno se tam dá dělat. Mají takový ty velký štekle. V tom se začalo jakoby soutěžit a postupně se to začalo vyvíjet, že se stěžovaly prvky a boty se daly pryč, to je polsport, jakoby v tom soutěžím já. Jo, počkej, když to je bez bot, tak je to sport, a když je to na šteklích, tak je to erotika. Tak jako jo. Jo, tak nějak jo. Ne, tak je několik jakoby soutěží, takže Miss Pole Dance nebo Pole Art, což je víc jakoby do umění, pole sport, to má takový velice jakoby striktní pravidla, je to velice těžká soutěž. Počkej, my jsme viděli co? Vy jste viděli show, já jsem to udělala spíš tak jakože doufám, že vás to teda bavilo, aby to bavilo lidi, aby tam byla dynamičtější hudba a tak. Slyšel jsem se zhodu, nevidím nějakýho muže křičet, takže bavilo určitě. Dobře. No, takže to bylo spíš taková show, tak abych ukázala za sebe jakoby to nejlepší nebo moje nejoblíbenější a na soutěži se většinou trápím. Takže a čím se soutěží? Jak, co tam je za nějaká pravidla, disciplíny? Tak třeba u nás v Česku je taková nejprestižnější, to je ta pole sport. To je to mistrovství Evropy? To je mistrovství republiky a potom se dá nominovat na mistrovství světa, na kterým jsem měla čest jakoby jednou být. A to se hodnotí jako krasobruslení, takže je to strašně přísný a to je fakt jako brutální soutěž. Takže ty máš povinný cviky, který musíš předvíst? Jo. Který jsme viděli, co z těch povinných? Spečkok, víte, který to je? Ten čtvrtý od začátku, ne? Ne, to je takový, to, jak jsem byla v roznožce zaháknutá za paty, tělo bylo před tyčí. Vzpomenete si? Jo. Jo, tak jste se koukali, dobrý. A to je hodně hodnocený, jo? To je povinný cvik? Jo, tak to je za jeden bod a ten je koupený nejvíc. Za jeden bod takový práce? Jo. No a prosím tě, co potom je za víc bodů? No to už nic není právě. Ten jako jeden bod, to je úplně to top. Jo, to je maximum a ten zbytek je jako nezadarmo. 0,2 tak, no. Jo, takhle. Je takový horší. Kolik musíš předvíst cviků teda v povinný sestavě? V povinný je 11. Ale to jsou fakt, že jo, vybíráte si
nevím, my elit máme třeba od 0,5 do 1 bodu. Musíte si vybrat samozřejmě, čím těžší, tím lepší, nazbíráte hodně bodů. No jenomže když máte udělat 11 vašich životních jako prvků, dát je do hudby s choreografií, s bonusama do kombinací a tak, tak fakt tam necháte duši a za každý špatný nárt, špatný koleno, srážka dolů, je tam asi 12 porodců, takže nic neschováte, takže to je fakt takový jako mazec. Takže když vyhrajete v tomto, tak to je prostě životní výkon. Jasně, proto to od nás to moc nemáte, že jo? A aby to všechno viděli. Takže jako v krasobustení vás ohodnotí? Ano. Do kolika bodů? Jako to je strašně složitý, ty pravidla. My máme asi 100 stran, který si musíme pročíst a stejně to nechápem, takže to je fakt. Takže to vzešlo z bordelu teda? To mě mi zůstalo možná jako. Tak je to promakaný jako za tu dobu, no. No tak to samozřejmě. Že tam máte různý bonusy, když z toho vlezete do toho, tak je to za takovej bonus a za takovej a tak. Jo, jako kolik se tomu u nás věnuje lidí už? Spoustu. Myslel jsem sportovně, no samozřejmě. No, jako takhle spoustu, protože máme u nás spoustu. Vlastně amatérskou kategorii profi a pak je elit, což je jakoby ta nej. Takže jestli úplně na té vrcholové úrovni, tak asi do 10, jakoby do 5 bab, dá se říct. 5 bab tady máme? Ale takový ty jako top. Ty top. A jinak celkově, kolik se tomu tak jako může věnovat? Ty jo, strašně moc. Kdo se byl někdo na hodině pole dance tady? No a... výborně, vidíte to? To je spousta. No dobře. Já bych poprosil ty dva pány vzadu, aby se nehlásili, ale... Mimochodem, vlastně muži na to chodí, ne? No, vlastně tady kolega, co možná tady před váma utíral tyč, tak to je více... Dneska výjimečně. Tak to je více mistr... Se z toho nedostaneme do toho sportu teda. Více mistr republiky, Roman Gemrod, spolu máme studio v Brně, takže i muži. Takže i muži to dělají? No, určitě. I děti, i skupiny, i doubles a tak. Jo, i skupiny, i děti. Helejte, a... publikum na to chodí? Nadšeně? A neočekává? Není, když jde někdo poprvé na pole dance, není trošku zklamaný, že to je právě moc sportovní? Tak to je jejich problém. Tak jinak, vy s tím asi určitě vystupujete na komerčních akcích? Jo, jo. A tam nejsou zklamaný? Jsme si pozvali po půlnoci pole dance? Tak to víte, že občas takový ty blbý řeči jsou. Jaký ale... blbý? Těšíme se na striptease a tak, ale... Já už to nic nedělám, protože většinou po vystoupení je takový to, každý moderátor chce. A chcete si to někoho jako vyzkoušet a to, tak si vždycky vyberu toho, co měl ty blbý keci. No a on pak na něčem pohoří, že jo, zjistíte, to není tak lehký, to publikum, že jo, jako... Takže potom si říkám, vidíš to, chlapče, blbý keci. A... Takže jakoby... Jsem s tím v pohodě. No jasně, navíc jak můžete dělat striptease, jo, v tom, co máte na sobě, ale... Ne, a to taky ale není jen tak, to, jestli jste si všimli, že jo, tak taky mi nedělá úplně dobře, prostě být tady v těch kraťáskách a tak, ale tím, že tam držíme za holou kůži a tím, že vlastně většinou se tam opírám o břicho, o steno a vlastně na látce tady ta chromová tyč jakoby klouže, tak bohužel blbě řečeno, tak musíme být jakoby oblečený, no. Ale samozřejmě každý kostým se dá ušít jakoby jinak, má trošičku jiný střih. Ale takový ty jako holý nohy, břicho a tak, tak to musí být všude, no. Takže prostě čím méně, tím lépe. Toho máte na sobě, jsem myslel. Tím to je jako dobrý pro tu tyč. No tak samozřejmě zakrytý ty partie, které prostě nesmí být vidět. Jo, tam jsou pravidla, které nesmí být vidět? Jo, třeba jako na té polsport soutěži, tak fakt tam je vyloženě v pravidlech, že jakoby látka jakoby v rozkroku musí mít třeba 10 cm, nesmí prostě líst zadek, nesmí prostě... Čiže držíte 10 cm od kaťkám, jsou... nebo... 10 cm. No, kraťáskový střih. Nebudu to tu ukazovat. Jo. Takže 10 cm vepředu? Speciální pravidla. Musíte mít třeba jakoby rolákovitý střih a tak, takže tam jsou přesně daný striktně i jakoby věci, co se týče kostýmu a když to prostě nesplňuje, tak jsou za to minusové body. Nebo se dá i diskvalifikovat ten člověk a za moc velký nemůže kalhotky. Soutěžit. Jo, tak prostě za jakoby každý dá se říct,
erotický i pohyb nebo pohled, tak jakoby, jo. Čili i za pohled erotický? Aha, když fakt jako v tom ten porod se cítí jako něco takového nekalýho. A to tak... si může domýšlet jenom ne? Hele, ona po mně hodila okem i tři body. Ne, tak dobře, kdyby to bylo úplně jako s nějakým gestem, který prostě... To jsou která, jestli můžeš nějak nahodit, jenom abych... To no, kdybych šel na polenca, viděl bych to, že... Tak já nevím, když se holka třeba plácne přes zadek, no tak to není úplně v pohodě. Tak třeba takový věci. A co se děje? To ne, anebo když, já nevím, hodíte nějakou jakoby třeba erotickou vlnu nebo něco, nebo erotickou vlnu. Vy mě úplně dostáváte do úzky. No ne, já jsem chtěl vědět, co bych neměl dělat, protože říkáš, že to dělají muži. Tamhle mám vícemistra, tak jsem, a teď jsem to tady zkoušel předtím, ale začalo mi to bavit a jít, celkem řekl bych, ale teď mám strach, aby... Já jsem si všimla, no? Že jsem se přišla na něco zeptat a Honza na tyči. A... Tak jsem ráda. Ne, já v tom vidím svoji velkou budoucnost, ale já pak se eroticky prohnu, ale... A diskvalifikujou mě. Ne, tak samozřejmě člověk si musí vybrat soutěže. Jsou soutěže, které... Kde se můžu? To může, no jasný. Kde se můžu eroticky provodit? No, a tam to jsou který? Teď přemýšlím právě nad tím, jakou. Kde bych se uplatnil, že jo? Aha, nebo nějaká, která nemá třeba tak striktní pravidla, nebo prostě tam nejsou zakázané ty věci. Kolik, že to dělá u nás mužů? Jo, to nevím. Ale... Třeba, kdyby to dělali tři, takže bych chtěl být v první desíce, nebo tak něco. A tak to máš jistotu, to určitě. Protože jako takový ti fakt dobrý kluci. Do pětky, možná do té desítky. Hele, jak se tak stojíme ve světě? Nebo vůbec jako Česká republika z pole dance? Tyjo, Česko... Jsme na mapě pole dance světové? Jo, jako Česko je fakt už za, nevím, poslední dva roky hodně jako vysoko. No, to znamená kolikátý třeba? Tak máme třeba mistryni světa. Takže jako máme tu šanci, jako aspoň nějaký sport, že bychom mohli tak jako trošku vévodit světu? Nevím, jestli úplně ve vodě, to bychom museli být asi každý rok mistryně světa, ale určitě jakoby se o nás ví a nejsme úplně taková malá jakoby zemička tady v tomto. A v kolika zemích se to dělá? V každé zemi. V každé zemi? Mm, fakt jo. No dobře, takže to máme jako celkem. Mimochodem, ono se snad říká, že by to mělo být olympijský sport? Nebo vím, že vy, tanečníci pole dance, sportovci, byste chtěli? To nechám... Osudu. Letos to nebude v Riu? Asi ne, určitě ne. Ono je to hrozně těžký tím, že ano, je to něco jako gymnastika, je to něco jako krasobruslení, jenomže ani krasobruslení, ani gymnastika nebyly ve striptizových klubech, že jo. A to ta minulost prostě... jako, že tam tíží, myslíš, jo? Mm. Tak vždycky se na to lidi budou dívat jinak, že jo. Většina z nás to zná. I já jako malá nebo menší jsem to znala jenom tam. Prosím tě, kde jsi vyrůstala? Já teda až pod 18 to znám. Mladší. Ty dřív? Jo, vlastně jsi z Brna, věci říkala. No, právě. Ne, kdy jsi to objevila, nebo co tě k tomu dovedlo? Já jsem vlastně vystudovaná tanečnice a... Začala jsem potom učit v jednom tanečním centru velkým a oni měli sál s tyčema, ale neměl to v té době kdo učit pořádně. A já tím, že jsem byla tanečnice, tak si říkali, jo, to by to půjde jakoby rychleji. Takže jsem chtěla držet při zemi, že jo? Trošku vejší? No, to jsem nevěděla ještě, co to úplně obnáší, ale zaujalo mě to. Tak v podstatě jsem se začala vymýšlet, některé věci jsem se jako naučila, zkoukla videa a tak dál. No a potom přišla první soutěž mistrovství republiky a to se mi povedlo jakoby vyhrát a tím pádem už se to jakoby nastartovalo. Já to byla jediná dál. Ještě tehdy, kdo to dělal. Nebyla. Hele, a jak, kolik hodin se to trénuje denně? To působilo docela jako namáhavě. Záleží na každým. No tak vždycky, no jasně. Já třeba trénuju málo. Jo. Dneska jsem začal. Jo. To ty asi víc, důležitý je začít. Tady tu teď si nechávám tak, jakože se snažím hodně cítit to, jak se cítím, snažím se prostě nepřipínat, takže to nemám tak, že bych cvičila každý den třeba 2 hodiny. Někdy si dám úplně měsíc pauzu, protože to tomu tělu prospěje, pak to je prostě sezóna soutěžní, tak trénuji třeba skoro každý den, takže záleží. Nějaký takový nový trik, to se učí jak dlouho? Když chceš udělat ten, co jsi tady ukázal, tak jako je tam ten to... za ten bod? Pole dance je super v tom, že je strašně moc pozic a kombinací a všeho, takže člověk si může vybrat. A bachnat erotický.
Ale to ty jsou ne, body no, ty ne. Prosím tě, to musí být plný zranění, ne? Jsem viděl takový, jak se pouštíš hlavou dolů, jenom se držíš za nohu, pouštíš se a těsně nad zemí se zastavíš. To bych nechtěl trénovat. I když tak občas někdy působím, že jsem to trénoval, ale... Ne, to musí být poměrně tak u toho nějaký zranění, ne? Já jsem naštěstí vyloženě zranění jako nějaký velký neměla, ale tak samozřejmě, člověk musí mít maximální kontrolu nad svým tělem a nesmí prostě blbnout, no. Musí, a samozřejmě trénují se i věci s trenérem, že nevím, skáčete salto, takže vás ten druhý hlídá, máte žíněnky a prostě postupně krok po kroku, až si věříte, tak to skočíte sám. Čili ty skáčeš salta na tyči? Ne, tak chytíte se třeba, nevím, dvěma pažema a jakoby z místa skočíte dozadu. A zase na tu tyč? Buď na tyč, ale to by nebylo úplně celý salto, anebo na zem. Takhle, jako z tyče, že se skáčou salta na zem? Aha, to taky může. Kdy bude nějaké další mistrovství? Stačí třeba středních Čech, abychom se přišli podívat? Ne, teď bude mistrovství republiky a to bude v květnu. A pak bude mistrovství světa a to bude v červenci v Londýně. V Londýně? Aha. To máme za rohem. Jo, takže tam... se přijďte podívat. Jo, přijdeme. A tam budeš na obojím. No, z mistrovství republiky první tři místa se nominují na svět, takže doufám. Myslíš, že vás to dělá pět, tak máš celkem šanci. A potom, co jsem dneska viděl, máš myslím velkou šanci. Já jsem řekla úplně ty nej, jakože fakt ty nejlepší, jinak nás to dělá samozřejmě víc. 8. Takže já myslím, že se dostaneš. Budeme ti držet palce. Denisa Kudláčková. Vy jste měl ještě cestu do Brna, tak aby si věděl, kam přijít vyzkoušet hodinu. Já ti děkuju. No.